Jak zvládli pro školství složité období v Šardicích a jak přistoupili k jednotlivým opatřením, nám prozradila Jitka Brhlová. S tou jsme si také vykládali o tom, jakým způsobem škola komunikuje s rodiči a na co se děti mohou v budoucnu těšit. Okamžitě jsme samozřejmě školy uzavřeli a začali jsme přemýšlet, jak vyučovat naše žáky. Zpočátku to bylo pouze předávání materiálu, ale vzhledem k tomu, že jsme tušili a předpokládali, že pandemie bude pokračovat, všechny známky k tomu spěli, tak jsme nachystali již od září výuku našich žáků. Již od druhé třídy měli naši žáci googlovskou adresu a učili jsme je v jednotlivých hodinách, jak pracovat s počítačem, jak se přihlásit na učebnu, kterou využíváme. Škola také v srpnu zprovoznila fyzikálně-chemickou učebnu, která je vybavená tablety, notebooky a počítači. Vedení školy dále zmapovalo situaci u žáků doma, zda jim k výuce nic nechybí. V současné době máme zapůjčeno asi 14 tabletů a žáci, kteří jsou ze znevýhodněného prostředí, mohou také přicházet k nám do školy a učí se individuálně v jednotlivých třídách. Jedná se asi o 3 žáky tady ve škole. Takže jsme nejenom tedy materiálně jsme se vybavili, ale účastnili jsme se i různých seminářů a snažíme se, aby ta naše online výuka byla pestrá a v rámci možností zajímavá. Osvojit si zacházení s výpočetní technikou museli nejen žáci, ale také jejich učitelé. Z toho našeho povolání, z toho jádra toho povolání jsme najednou přeskočili k ajťákům, že se z nás stali počítačoví experti, nebo spíše počítačoví i neexperti zpočátku, ale ty cestičky jsme si našli, našli jsme si je k našim žákům, samozřejmě k rodičům, kteří jsou v současné době v této distanční výuce velmi velký pilíř a naše pomoc. Jakým způsobem škola komunikuje právě s rodiči? Každý žák má svoji googlovskou adresu a ta vlastně náleží i rodičům, kde se i rodiče mohou informovat. Pak jsme před Vánoci si nechali udělat nový školní web, přehlednější, modernější. A k takovým těm jednodušším informačním technologiím patří i ta nová vyvěska u školy, která informuje rodiče o akcích a o výuce a o tom, co se u nás děje, protože samozřejmě rodiče mají zákaz nebo není vhodné, aby chodili do školy. Prostřednictvím internetu se také konají třídní schůzky. Každý vyučující třídní měl svoji třídní schůzku, rodiče byli výborní, rodiče se připojovali vlastně díky dětem. Takže tady to došlo k tomu, že děti naučili své rodiče, jak pracovat s internetem, jak se připojovat na učebnu a bylo to moc fajn a v rámci možností jsme si sdělili všechno, co bylo potřeba a míváme i porady takto online mezi sebou s pedagogy. A jak situaci vnímají děti? No, když vám řeknu, že i puberťáci řekli, že by už rádi šli do školy, tak to o něčem svědčí. Samozřejmě jsou rádi, když jdou do školy. Ta doba, kdy si řekli hurá, budeme doma, nebudeme se učit, anebo budeme se učit tak nějak, ta už je dávno za náma. Opravdu všichni, kteří do školy jdou, tak jsou moc rádi. Prvňáci, druháci, ty jsou šťastní, že jsou ve škole a my jsme šťastní, že je tady máme. V současné chvíli školu navštěvují žáci prvních a druhých tříd. Ti ostatní využívají distanční výuky. Jaké jsou její klady a naopak zápory? Co je špatně, tak jsou sociální vztahy mezi žákem a učitelem. My jsme lidé, kteří máme rádi děti a máme rádi ty vztahy s dětmi. A prostřednictvím těchto vztahů ty děti učíme a vyučujeme. O to jsme přišli. Ale zase na druhé straně jsme pokročili ve zvládání tady té techniky a ty naši žáci už vždycky budou zdatní ve využívání počítačů a můžeme to využít i do budoucna potom v prezenční vyučování. A jak pandemie ovlivnila podobu přijímacích zkoušek a přípravu na přijímací zkoušky? Tak deváťáci to mají samozřejmě velmi složité. Těšíme se a věříme, že teď od února deváťáci přijdou, budou mít normální rozvrh a před přijímačkama, tak jak to bylo v loni sice dobrovolně, ale letos bychom to rádi udělali povinně, minimálně ten týden až 14 dní, že by měli takzvaný svaťák, že bychom vlastně se soustředili pouze na ty přijímačkové předměty, čili na češtinu a na matiku a tomu přizpůsobili rozvrh. S
Zpočátku pedagogický sbor také hledal cestu, jakým způsobem distančně učit jednotlivé předměty. Máme šikovné vyučující právě těchto výchov, pan učitel, který učí tělocvik, tak jednak zadával teoretické práce, například na téma olympiáda, spojil se i s paní učitelkou z češtiny, takže to mělo nějakou provázanost. No a samozřejmě nějaké cviky byly doporučovány žákům a potom dál konzultovány. Fajn bylo také vyrábění různých předmětů v pracovních činnostech a do výtvarky se vyžívali, upřímně řečeno, nejenom žáci, ale ti mladší, ale i jejich rodiče. Jak byste zhodnotila spolupráci s obcí? U nás je se zřizovatelem velmi nadstandardní dobrá spolupráce. Využili jsme toho, že jsme součástí projektu Obec s parťákem a pro žáky, asi 3 žáky z rodin z nevýhodněného prostředí, bylo domluveno setkávání v knihovně, kde nám dal obecní úřad k dispozici počítače a zaměstnankyni obecního úřadu právě z toho projektu Obec s parťákem, která se žákům věnovala. Přestože se v současné situaci řeší hlavně způsob výuky, v Šardicích nezahálejí a pracují i na dalších projektech. Využíváme té doby, kdy žáci tu nejsou, jednak k takovým materiálním věcem a zabezpečení školy a jednak charitativním věcem. Je doba zlá, ale na tady myslím si, že na tady tyto charitativní projekty je vždycky čas. A proto jsme se zapojili do projektu Dětské nemocnice v Brně, kde sbíráme dětská pyžámka. Už jich máme asi kolem 20 a tím bych chtěla moc poděkovat rodičům i kolegům, kteří se do tohoto projektu zapojili. A co se týče konkrétně naší budovy školy, tak se nám podařilo získat sponzorský dar od nadace Sokrates a za jejich finance vybudováváme čipový systém, čili je to jakési zabezpečení školy, takže žáci, až přijdou do školy, tak se mohou těšit na nový přístupový systém do školy. A ještě jsme zakoupili nové interaktivní tabule, které se instalují v učebnách druhého stupně. Takže už se těšíme, aby žáci přišli a mohli všechno toto využívat.